No ne, oni jsou, to je tepl, ty vole. Kdo? Bacha, skot! Kdo je debil? Blokádo! Hlavně neskákej! Co říkal? Nech Máte mě. zabít. Nech mě. Bueno, servis, vole, mrdátě! Opel! Co řekni Zemánkovi? Ty debil, ty jsi spray přeskočil auto, jo? Naposledy, když tady byl. To taky jsem 14 dní nosil TS, debile. Tam všechno Já myslel, že někdo chtěje, ty vole! Vytáhnete v kufr, ty vole. Tady, počkej, 50 Kč za osobu. Prostě řekni jim, že ta diskoteka je příští týden. Jak jdeš domů, kámo? Počkej, chceš odvést? No Jurejku, prosím tě, kde jste? Hele, Jirko, chceš odvést na sklenářku? Jirko, Jiříku. Zabiju, vole. Koho? Jako naposled, poslouchej, tam ho toč. Naposled tady to auto stálo. Říkám, že on byl debil pražskej. Přeběh jsem si auto jako píča, od předku do zadku, tam mi to ujelo, odvezl jsem si držku a 14 dní jsem měl Mě to někdo vyprávěl. To se zrovna to se rozeběh na mě, vole. A ty si uhnul a on si přeběh auto. Ne, já jsem stál a jemu stálo v cestě auto. Péro mu stálo. Prostě mě velká doba. Komu stálo péro? Mohl ho zabít. No ne, teď je to tvůj kamarád, ne? On jo, Já kamarád jo, Převlečenej. Buda si ne, ty vole. Yamaha ne, Koukej, jak se mu- R6 ne. Koukej, ale kdyby neměl na čele prasátka, tak jo, no. Ale víš co. Jsi debil. Není, startujeme, no. Má to omezovač? Penzion, vole. Má to omezovač? Omezováč. Mám zabít, ty nemáš zítra. Ale zkus to dneska, páč, zítra už to nestihneš v tomhle stavu. A točíš tam. No. Chceš vidět, jak ho zabiju? Hlavně nesi dneska. No, to Já je jedno. mám čachra, kde je čachru? V šatně s Anetou. Běž, vole, záhnět. No to asi těžko, když jsem tam byl teďko, já, vole. Chceš někam odvést? Jirko? Já nevím, možná. Tady se nekouří, vole. Tady je nekuřácký ten koutek. Ten pytlík. Zasně to, Chceš někam odvést? Já to jdu. Klepo! Na Aleše, surovej! To na Aleše... No Aleše jsem ještě hodnej, kdyby si viděla surovost, jo. S Alešem. Teď jsem tady viděl vlku dafa. Co viděl? Kudolíska. Ten si tě dává, kamaráde. To je, vole, celkové vozidlo bez prdu. Muzeran moc nechali za koule, ty vole. Si nechává lízat koule, od koho? Od toho kudolíska, ty vole. Od toho psa, jo. Ale kdybych hledal... Ale víš co, kdybych si chtěl ještě 50, já tě mrdám. Tam je východ. Východ, vpravo. Dej ho do ty dětský sedáčky a bude. Ty vole, tam má prdel, viděl jsi to? Jakou prdel, Jak valach, ty vole. No jak 3, A nohy jak srnka, chlupatý jak křivý, ty vole. No hala. Mají to moc kráva, vole. Nárazník v piči. Ale nechal se tady toho kundolíska. Podejte si ruce, kluci. Hrabe to. Kam jdeš? Domů.